Krásný den, já vás všechny zdravím u nového videoreceptu a dnes si společně připravíme něco skvělého na letní dny, osvěžujícího a není to nic jiného než studená polévka gazpáčo. Určitě se toho nelekejte a dejte tomu šanci. Recept vznikl v rámci spolupráce s DM Drogerii z jejich výrobky značky DM Bio. Jako první si očistíme a nakrájíme veškerou zeleninu. Můžete si taky kousek od každý schovat a nechat si to pak na dozdobení té polévky. Takže očistíme a nakrájíme klidně na větší kusy, protože to budeme mixovat. Nejdříve rajčata, potom jeden celý okurek a klidně si opravdu ten kousek dejte stranu, ať pak nemusíte rozkrajovat další. Stejně tak to uděláme s paprikou. Přidáme taky ty světlé části ze tří jarních cibulek. Taky si očistíme dva stroužky česneku. Všechnu zeleninu vložíme do mixéru a přidáme hrst bazalky. Na dochucení použijeme olivy, olivový olej, citronovou šťávu, agáve syrup, trošku rajčatového protlaku, sůl a pepř. Přidáme malé množství vody, nebo můžete přidat klidně i kousky ledu, kdybyste to chtěli mít opravdu hodně studený, a rozmixujeme. Na talíři pak můžeme servírovat s nějakým rostlinným dezertem pro zjemnění, čerstvou zeleninou, konopnýma semínkama a kouskama pečiva. Já doufám, že se vám recept líbil, že ho vyzkoušíte a dáte mi vědět, jak vám chutnal, a moc se na vás budu těšit zase příště u nového videoreceptu. Mějte se krásně, ahoj!